Vítám vás u dnešního videa. Ježíš, teď mě začal svědět nos. Vítám vás u dnešního videa. Dneska opět se speciálním hostem, je to Verča z kanálu Veronica Leary. A dneska jsme si pro vás připravili Q&A z Instagramu. Yes. Jestli se vám zdá, že máme stejné mikiny, tak máme. Tak se vám to nezdá. Kde? Jestli se vám to zdá, tak se vám to nezdá. Kde se ty mikiny dají koupit? Já ti nevím. Koliko máte rokov a kdy jste začali natáčet videa na YouTube? Ty jako host můžeš vždycky odpovědět jako první. Mezi mé záliby patří... Ozbírám figurky slonů. Sorry, já jsem posledním na houby. Ne, já mám 24 a začala jsem natáčet. Jakoby já jsem začala víc natáčet na YouTube, až když jsem odjela do Asie spíš, což je nějakých 5-6 měsíců zpátky, asi půl roku. Ty jo, za půl roku. Já bych řekla 12 000 odběratelů. A co ty, Kamilko? Takže jmenuji se Kamila Lindová, je mi 22 let a ráda luštím křížovky. Je mi 22 let a začala jsem natáčet loni v lednu. Takže leden, únor, březen, duben, rok a 4 měsíce. Šikovná holčička, co? Taky šikovná holčička. Ha, ha, ha. Naše kolegyně z oboru Peťule Veggie se ptá. Nekoukej. Sledujete to, jo? To je strašný. Vím, že to není moc pozitivní otázka, ale máte nějaký zlozvyk? Ano, teď odpovíme jako první. Já mám zlozvyk, který hlavně vidí všichni ostatní, jenom ne já. A je to zlozvyk, proč si pořád čaháš do vlasů, mě to hrozně rozčiluje. Fakt, jo? Mě to taky hrozně rozčiluje. Takže to je můj zlozvyk, že si šahám do vlasů. Já se toho zlozvyku koukám, či ani nevšimla upřímně. Nelži. Ne, fakt ne. A co je tvůj zlozvyk? Ty já nevím, jestli nějaký máš. Já nevím, asi nějaký jo, ale... Takže ty prostě nemáš zlozvyk, ty jsi dokonala? Dobře, já další prostě dokonala. Ne, jo, teď to zní hrozně, co nějaký zlozvyk určitě. Já žádný nevím. Je druhý den a já právě stříhám tohle video. Včera jsem přišla na Verčinu, na Verčin zlozvyk. Takže Verčin zlozvyk je to, že vás prostě obírá. Tady vidí nějaký chloupek, tady vidí nějaký vlas, nějaký smítko, všechno musí pořád a vždycky se omlouvá. Prostě my třeba sedíme v autě a ona třikrát během 5 minut udělá: "Počkej, promiň, tady máš něco. Tady máš." Takže Veru, tvůj zlozvyk, našli jsme ho. Čeho si jedna na druhé nejvíc vážíte? Já si na Kamči nejvíc vážím toho, jaká je, jakoby přímo jsme se o tom bavili, že prostě je taková empatická. Že prostě chce pomoct ostatním a není nějaká egocentrická a takhle. Prostě. Svině. Svině, není to žádná egocentrická svině. Ne, prostě myslím si, že Kamča je takový člověk, který když máte nějaký problém, tak vám prostě pomůže a nevysere se na vás. Já si na tobě asi nejvíc vážím toho, že když si vzpomenu na to, když jsme se poprvé viděli a šli jsme do Květu Lotusu, tak už když jsme provázovali různý témata, prostě životní názor nebo takhle, tak i když prostě, víš co, někdy se stává, že někoho potkáš a on ti jakoby přitakává. Všechno, co řekneš, tak prostě jo, taky to tak mám. A ty prostě, ne vole, je to jinak, seru na tebe. Prostě se mi líbí, že si máš silnej ten svůj názor a nepotřebuješ na nikoho zapůsobit. A to se mi líbí, že jsi vlastně osobnost a nepotřebuješ nikomu lidíc do zadku, když to tak řekne. A to se mi líbí, tak lidi mám ráda prostě. Do zadku, no. A o toho se odvíjí i ten vztah celkovej, že víš, že vždycky uslyšíš to, co prostě, ne, že, ne to, co chceš, ale to, jak to opravdu je. Jo, to je pravda, jo. Já vždycky, a to by možná mohlo být klidně ten zlozvyk, protože jakoby já, když si něco kupujete a budete v tom vypadat blbě, tak i kdybyste, já nevím, prostě strašně chtěli, abych vám řekla, že vypadáte dobře, tak vám prostě řeknu, že v tom vypadáte blbě. Hmm. Protože mě, já nevím, já to beru tak, že já bych taky chtěla, aby mi ten člověk řekl, jako no. Sorry, prostě tohle ti nesluší, nebo něco takového. To jako naposledy, když jsme byli s Markem na party minulý víkend, tak jsem se převlíkala a ona mi pokaždé řekla, ne, tohle ne. A já jsem byla prostě úplně zoufala, takže zdravím Michaela, díky. Názor na vegany, co jedíme, vadí vám to nebo ne? Vegani nejí živočišní produkty, už jsem to jednou říkala, že prostě vegani nejí živočišní produkty, což znamená, že prostě když jíte med, tak jste prostě na rostlinné stravě. Takže jakoby názor na vegany, který jí med, nemám žádný, protože vegani, který jí med, nejsou vegani. Jo, the end of story. Ty jsi to pěkně rozlišila, proto já si hrozně dávám pozor na to, abych neříkala, že jsem vegan, protože si nemyslím, že mám na to právo tady tohle říkat.
Ale mám na to zase takovej názor, že jakoby věřím tomu, že je to jenom takový mezistupeň, než dojdeš úplně k tomu přesvědčení, jo, že už to jíst nechceš. Mně jde spíš o to, jakoby já to úplně neřeším, prostě když někdo jako chce jíst med, tak ať ho prostě jí, jako to je prostě jeho věc. Nebudeš to žrát, ty svině! Mně spíš jde o to, že potom jakoby jsou takový právě, co si myslíš o tom, když vegani jí ryby? Co si myslíš o tom, když vegani jí sýry? A tedy a tohle jako, mě, jako pro mě z mého pohledu je tohle jako dost podobný. A potom právě, já nevím, jako já nejsem úplně člověk, který by byl úplně jako to, takováhle definice, prostě takhle to musí být, ale na druhou stranu prostě ty definice mají nějaký důvod a potom se právě třeba stává, že prostě jsem vegan, jdu do nějaký restaurace, jsem vegan, to zn... nejím med. Jdu do nějaký restaurace, všude je napsaný vegan, vegan, vegan a pak zjistím, že v něčem byl med. A to je přesně z toho důvodu, kdy prostě jakoby ta definice se nedodržuje, protože prostě někdo jako no, ale mě to nevadí, ale mě nevadí tohle, to mě nevadí tamhle to. Ty definice jsou stejně prostě jako jsou nějaký slova, že prostě stůl je stůl a židle je židle, tak prostě vegan je vegan a vegan má taky nějakou definici. No. Verčo, kdy rozšíříš nabídku na tvém e-shopu? Až se prodá víc triček a budou peníze na novou řadu. Kupujte! Kupujte tyhle mikiny! Jak by měla vypadat vaše ideální snídaně, ideální oběd a ideální večeře, konkrétní jídla? Teď jde o to, jestli ideální jakože wow, so good, anebo ideální jakože healthy. Tak já budu za tu healthy stránku a ty řekneš jako ideální junk. Jo, já vždycky řeknu junk s uberkami. Ale já bych si, na snídaně bych si udělala nějaký skvělej zelený smoothie. Když... Já bych si pro změnu udělala green juice. Okay. Ne smoothiečko, ale šťávu bych si udělala zelenou. Mm-hmm. Na oběd bych si udělala nějakou směs, jakože jáhly, kýnu, dala bych tam i nějakou syrovou listovou zeleninu, ale k tomu třeba bych si povařila ještě pár brambor, dala bych tam nějaký tofu. Samý super jo, foods a prostě... S tím souhlasím. Prostě takovou... Super, nějakou budhabu. Budhabu. Ideální večeře? Já nevím, já úplně miluji třeba nějakou prostě jenom fakt blbost pečenou prostě zeleninu, úplně pečenou dýni. Tu, jak se tomu říká česky, tam máslová dýně a Hokkaido dýně. Mm-hmm. Pečený žampion. Yes, prostě nějaký pečenou zeleninu. Něco. A k tomu nějaký lehký dressing na zakápnutí. A teď přejdeme k tvojí stránce. To my si budeme takže, být úplně. Takže a teďka junk food day. Ne, snídaně. Nějaký wafle ze Šlehajdou. Jo, wafle. Ne, počkat, já si to udělám americký. Na snídaní budou takový fakt jako mega, mega tučný lívance, který budou zalitý tunou javorovýho syrupu, vedle toho budou veganský párečky a prostě možná i tofu scramble. A ještě nějaký, ne dobře, to jsem trošku přemála. Ne, to bude na dezert. Milkshake. Jo. Oběd. Takže, oběd. Dobře, prostě obrovský. Veganský Big Mac s největšíma hranolkama, s cibulovýma kroužkama. A potom na dezert si dáme donaty. Vypadáme největší hladovci. Jo, no, vanilkový milkshake. Yes. A na večeři si dáme pizzu. A na večeři, yes, na večeři si dáme pizzu. A rozepneme si kalhoty. No, to oni už dávno jako křuplin. Ty už dávno nebude na nás. Ale jako takhle to zní jako dobře, ale já bych to asi nebyla schopná ne. Sníst takhle za den. Jako když mám jedno takové jídlo, tak jo. Už potom chci salát nebo prostě víš, ovocnej nebo něco, nebo zeleninovej. Mm. Když ve složení je, může obsahovat stopy vajec mléka, kupujete nebo ne? Podstatný je, že ty stopy jsou informace pro alergiky a ne informace pro vegany. Je to prostě, že se to dělalo buď ve stejném závodě nebo na stejném páse, ale jakoby... Ale, není to ve složení. Jo, není to prostě ve složení, ten výrobek to neobsahuje, takže normálně to všichni vegani kupujou, není to vůbec neveganský. Je to jenom prostě ochrana té firmy, kdyby náhodou měl někdo alergickou reakci, tak oni tam prostě musí mít tohle to napsané. Protože to je třeba to stejné, jako když je někde napsaný, může obsahovat stopy oříšku. Jo, přesně. A tak to neznamená, jako... že to je obsahuje jo, to oříšky. Přesně, no. To je to stejný. Popište se navzájem pomocí jednoho slova. Já jsem hrozně špatná na tyhle věci. Ty jsi tvrdák. A nebo drsoň. Ale v dobrým. Jsi takový drsoň, jsi takový můj chlap prostě, víš? Když nemám chlapa, tak mám prostě Verču. To zní skvěle. Ale v dobrým jsi prostě drsoň, jakoby, to je i tím, jak si stojíš za tím svým názorem a jsi prostě nejsi žádná holčička, víš, jako nejsem. Tyjo, jedno slovo na kamču. Já tyhle věci neumím říct hned, já jsem nad těma věcma strašně musím rozmýšlet prostě.
Kámo, já fakt nevím. Tak se k tomu vrátíme. Asi jo. Ne, já neumím fakt odpovídat na takovýhle otázky. Mě kdyby to řekl jako někdo, ať sebe vyjádřím jedním slovem, tak já to taky neumím. Každá řekněte 5 potravin, surovin, cokoliv, bez čeho byste nemohli, bez čeho byste se nemohli obejít. Když to vezmu čistě z hlediska, jako co by se dalo použít na nejvíc věcí, tak určitě banán, protože se dá použít na miliardu věcí. Ale tak shodneme se spolu, ne? Banán. Já bych řekla ještě rýže, můžeme to dát jako dvojku? Rýže na sladko, jako na vločky. Ale rýže je lepší než vločky. Že si uděláme rýžový pancakes. Že jako je rozvaříš, uděláš toho těstíčko. Takže banán, rýže, brambory. Brambory, 100% brambory. Banán, já bych dala rýže. Něco zeleného, jako já bych dala baby špenát, jo. Protože ho můžu použít do smoothie a můžu ho použít i prostě na juice a můžu ho použít do slaného jídla a prostě všude. Takže banány, rýže, baby špenát. Já bych dala ještě cizrnu. Oh shit. Ale cizrnu z plechovky, aby jsme mohli použít aquafabu. A tofu. A můžeme si udělat tvarok i normálně. Tofu. Yes, vezme to krásně. Gidi. Hele, já vezmu jenom část téhle otázky, to se mi líbí. Nekam, prostě to nemůžu nikde přečíst taky. Jaký na vás ta druhá udělá dojem? Váš první názor? I třeba z videa, nebo prostě když jsme se potom viděli, já nevím. Co, jestli si něco vybavíš. Když jsme se viděli, já nevím, to byl takový dojem jako jej, kamča, ona je úplně stejná jako ve videu. To je takový to divný, když se jakoby vidíš poprvý a zároveň ale prostě zároveň se nevidíš poprvý. Jo, protože já nejsem takový ten typ člověka, co by někoho objímal a to, ale prostě divný, YouTube dělá hrozně divný věci. Jo, to jo, no. Jakoby já nevím, mě prostě přišlo jako úplně... Já nemůžu ani říct, co jsem si myslela okamžitě, když jsem ji viděla poprvé, protože mě přišlo, že ji nevidím poprvé, když to takhle blbě. Já jsem jenom čekala, jak vysoká budeš, víš? Jo, no, kamča mi jako první věc, když jsem vystavila za to, je, ty jsi tak malá, no tak odejdi. To je úplně jakoby zkreslený, to je prostě, to není vůbec jako, co bychom si normálně mysleli, to je takový nafejkovaný. No a to prostě takový člověk se to snaží udělat jakoby takový real prostě, ok, je to někdo, koho vidím poprvé, ale prostě nejde to jako... Dobrý den, jmenuji se Veronika. Těší mě, já jsem Kamila, můžeme se tykat? Dobře, tak jo. Půjdeme na ten dnešní oběd. Tak když tak to musíte. Tak mě prosím následujte. Ano, děkuji. To bylo dobrý. To bylo skvělý. Chystáte se letos na větší náplavku do Prahy anebo na nějakou jinou akci? Chystáme. Yeah. A dokonce se tam někdo chystá o něco víc. Jak se chystáš? Chystám se o něco víc. A my tam budeme s Markétkou mít stánek a budou tam tohle s těmi kedy a trička a tak ode mě a Markétka tam bude mít jídlo a já tam budu mít taky nějaký jídlo. A já tam budu... A Kamilka tam bude pouzovat zleva, zprava, zepředu, zadu. Já budu pomocní, já budu podržtaška, pučmidrát a upeč chleba. To neznáš podržtaška a pučmidrát? To jsou takový ty lidi prostě, co stojí a když je potřebuješ, aby zvedli nějak něco, tak ti... Kamilko, opadl mi papírek! Přesně, od toho tam budu já. Takže tam budeme. Kamilko, donos mi kafe. Přesně tak, takže tam budeme. Počkej, my jsme neřekli, já jsem neřekla to tvý jedno slovo. Aha, ježiš, už jsme si... Ale já žádný furt nevím. Jsme se chtěli už rozloučit a Verče vlastně ještě nemá dodělanou jednu otázku. Ježiš, tak jedno slovo, jaký ti napadne. Hele, takže nevíš, jo? Nevím. Takže žádný slovo na mě není dobře, takže my už se sloučíme u dnešního videa. Já vám moc děkuju za shlédnutí. Takže doufám, že... Doufám, že se vám to dneska líbilo. Jestli máte nějaký další dotazy, tak je klidně nechte tady pod tímhle videem. A příště, až spolu budeme točit Q&A, tak se inspirujeme. Ano, prosím. Sounds like a plan? Yeah, sounds like a plan. Sounds like a plan. Mějte se fanfárově a uvidíme se zase příště. Yeah! Ciao.